Jdeš dneska do práce nebo co, ožralo? Nemluv takhle před mým psem! No, díky, pane, že musím do služby. Jo! Narazíme, při pondělku narazíme. Co to je? Co je idiot, se dal ty kufry? Hedřich, Jarý! Nový strážmistr a nový řidič motorového kola. Co to je za vola? Do služby. Poslyšte, ano. Víte, jaký je rozdíl mezi chodbou a úschovnou zavazadel? Ne. Ne. Tak tady Franta z vrátnice vám to vysvětlí. Víte proč? Ne. Protože je strašně chytrý. Co? Ano! Pondělky by se měly zrušit, pojď ke kino. Ano. Hlídáme revír dvakrát denně. Nasaďte hlídky na 24 hodin. Kde na to seberou lidi? Vemte to jako politický úkol. Tak mě poraďte, jak politicky rozmnožím jednotku. Poslední, co chci, je mít před penzí opletačky z politiky. O mém odchodu se stavte třeba na hlavu. To se to teda vyřešilo. Můžete odejít. Jak to, že vám po tom rumu nic není? Mám průpravu z legií. Nebojte se, jestli nás načape, nic neřekne, protože já mu to všechno jako svému stranickému kolegovi vysvětlím. Proč jsem vzhůru? Co kdybych vás zastřelil? Dovedete si představit ten politický skandál? Už je pryč? Úžasný. Bylo řeči, jak mu to vysvětlíte a pak mě málem necháte zastřelit. Myslel jsem, že bude lepší, když zůstanu zatím v pozadí, jako inkognito. Kdyby bylo třeba politicky zatlačit. Zatlačit? Málem jste mi mohl zatlačit oči. Jednou se z té svý politiky poserete. Co je to za smrad? Co to má znamenat? Promiňte, nestalo se vám nic, pane štábní. Já dovolil jsem... Nevíte, který ručník je můj? Ještě jsem se nechci. Já tam nechci. Ať si nebydlete nám. Vy jedinej máte postel navíc. A jste tam sám. Já sám? Mám velkýho psa! A neslapte mi tady! Tohle si někdo odskáče. Kasárenský předpis praví, že velitel má plné právo ubytovat dva. A můj pes se nepočítá. Když sám musím bydlet, to ještě neznamená, že se budu od rána do večera koukat, na ten máš optimistický křik. Evon! Kde? Tady. Dobrý den, pane štábní strážmistře. My jsme ty dva dobrovolníci od starosty. Já jsem Jarda a to je Joska. Jste měli být tři? Dlouhej, širokej a bystrozrakej. Co říká? Ježišmarja, to mě byl čert dlužnej. Jeden polohluchej, druhej poloslepej. Jednotlivě jste mi k ničemu, ale dohromady budete opravdu silná dvojka. Budete v noci hlídat poslanců revír. Koho budeme hlídat? Jednoho takovýho vola! Starosta je kráva nebeská, všichni ostatní jsou idioti. Vyhrálo, kolem půlnoci. Spíš před, anebo spíš po. Jako co myslíte, pane Četník? Pan Četník nic nemyslí, on půjde a vypátrá, jestli má v motorovém kole dost benzínu. Kdyby tam náhodou neviděl, tak si tam posvítí sirkama. Co pak jste dělal včera mezi 10. a 12. Zase jste poslouchal tu skladbu, já jsem ti dala a ty jsi mi dal. Viděl vás někdo, nebo jste tam byl sám? Vymlčte a pište. Byl jste tam sám, nebo vás někdo viděl? Včera večer. Můžete jít, pane hospodo. Dobře. Dobře. Dobře? Dobře. Medřich Jarý bude vyšetřovat se mnou. A pamatujte si, paní Rousková, že ženy jsou hlavně na to. Na co? Na potěšení. A kdy... Tak co, chytili jste někoho? Ano, medvěda. Probudil se po zimním spánku, celý vyděšený, že není na Slovensku, ale na Moravě. Tak když se dobře podíváte na svoji dceru, tak mi jistě uvěříte, že jsme spolu nikdy nic neměli, paručice. To seš chlap? No táto! Tady máš na cestu! Děkuju vám. Se nestratíme, když v tomhle se bude tma jako... Kde? To jen to řekněte. Jako v Prštících. Posaďte se tady vedle mě. Děkuju. Říkal jsem sednout, ne lehnout. Nechutná. Co to je za culifindu? Jenom, že mám strach, aby se nevrátil. Nebojte se, budu tady spát s vámi. Tedy chci říct, že to tady ohlídám. A vy mě ráno dáte seznam všech svých bývalých nápadníků. K čemu vám to bude? Budu se podle něj snažit zjistit, kdo mohl tohle loupežné přepadení provést. A ve chvílích osobního volna se tím seznamem budu kochat. No, dobrý. Taková krásně tvrdá přesolená roštěnka. Nemá někdo sůl, kdyby si tu podrážku dochutil? Kráva byla stará a sůl je na zlato. Znáte to pohádku, ne? Ne, pohádku o starý krávě neznám. Doničku, ty jsi to všechno sněd? A to ještě žiješ? Přijďte zítra ráno, až se z té vaší opice vyspíte. Oba dva. Ne, já si to vezmu. Promiňte, pane velitel, já mám práci.
Co je to? Co je? Co? Co je to tady? Za cirkus! A razíme! Děláte z pátračky holubník? Ne. Nebo co? Ano, už můžete. Tady byla bouřka. Můžete si přidat. Se říká, že se na špagetách nedá nic zkazit. Víte, jak se poznají nedovařený špagety? Ne. Tak když je hodíte na strop, jsou uvařený, no, tak se tam přilepějí. A když jsou nedovařený, tak máte co uklízet. Chyba se s ním, on je nějaký moc chytrej. Víte, co by za to bylo peněz? Nevím, já totiž včely nepěstuju a med neprodávám. Jenomže my máme na starosti jiný věci, a ne ty vaše posraný úly. Posranu, jo? Co jste to řekl? Pane Benčíko, on to tak, pan praporčík nemyslel. Ale myslel. Samozřejmě, že jsem to tak myslel. Podívejte se na nás, jak vypadáme. My se vracíme z vejletu. My jsme si tam hráli na čertíčky. Ona hořela stodola a my jsme jenom tak mimochodem hasili. Já jsem mokrej, mám hlad a žízeň a mokrý i spotky. Každá se před váma bojí vohnout, vy jeden... Všem to řeknu, vy dobytku. No tak, paní Benčíková. Vy taky. Paní Menšíková, vy se bát nemusíte, vy se klidně vohněte, pač vás bych nejradši s rozběhem. Tam. Jděte na vyšší místa. Věď, zaplať. Zase já. Neboj, já ti to nikdy nevrátím. Pohledněte se mi, Sokolové, přece nejsme žádný drobný. Ano. No tak to slyším poprvé. Četník musí umět snášet všechno. I sajrajty. Dvodě! Spočítám vám to oběma! Věďa, nejseš nahoru z dvojčat. Ne, proč? Protože jeden nemůže být tak blbej. To je ale blbej tím. Kdyby tohle to byla pravda, tak já jsem ho takhle říznul. Tak ty jsi to věděl. Poslyš. Tak ty jsi se mnou hrál betla. Ty máš ještě jako strážce zákona jednu povinnost doprovodit dámu v noci domů. Nikdy. No tak nám to dopověz o tý Krumpáčkový. Jo. Krumpáčková měla sestru a její sestřenice. Kdo je to? Super bluff doubler, tak to už no, určitě nevíte, pane Papolčíku, že ne? To vím, to bude nejspíš takový blbec jako ty. Já nikdy neumím rozeznat, jestli seš jenom blbej nebo taky iniciativní. Naši si nestěžujou. To bych rád věděl, jak tady vaši pijou pivo, když nedokážou ani otevřít hubu. Tam mě mám, abych je nerozbil. Vejte někam, abyste je nerozbil. Zajímal by mě, co na tvou kariéru řekne tvá Junovolo oka. Nechceš pěstí? Proč? To jsem neřekl, já to řekl Homer. Opěvoval tak ženskou krásu. Jo? No jako for to není nic moc, toho chlapa bych chtěl dostat do ruky. Tebe vůbec nezajímá, že jedu do Prahy? Ale zajímá přirozeně. To se nezeptáš, proč? Proč? Ani se neptej. Odcizil něco? No jedině globus. Teda globus země koule. No, pro přesnost. No, zaplať pánbu, že ne, globus slunce. Zahalka, znáte mi tu anekdotu o blbém četníkovi? Ne. To je dobře. To jsem blázen. Ano, a razím. Pohlídáte tady mladou dámu, aby náhodou nenapadlo zmizet po anglicku. Jistě, prosím, posaďte tady se. Tady ne, na chodbě. Tady ne, na chodbě. Jsem rád, že máte vlastní myšlenky. Ani jedno, ani druhý, ale občas mluvíš na nás. Teda spíš, zveš jako tur. Já že zvu, jo? Já že zvu? Já nezvu, já mluvím důrazně. Zahalka, vy jste tak chytrý, že můžete hrát i blbýho. Co je? Je la leçon de la langue française à une heure. Já mám francouzštinu za hodinu. Znělo jako maďarština. Mně se to špatně říká. Ona byla trošku jako bondádí. Mešuga. Takže ona je nakonec první lepší. Co se stalo? No, Mešuga byla. No. To máte v rodině. Proč by je vraždil? Já vám to řeknu. No. Protože mě nemá rád. No, to chápu. Fuj, prasata. Je tady skoro všechno. No. Jo. Hele, Ambroš je tady vedle mě, on ti to všechno vysvětlí. Hm? Blaženko, mé dítě, vysvětlí. No tak vidíš, no tak. Rabilo! Je velice líp. To už jsme v Brně. Jo, a budeme vystupovat všichni požrali jako Dánové. Končit! Stýk! Kdo se drží na nohou, no? To škápe, já vás odvezu. Vy? Vy jste taky pil. Pil, ale já jsem zvyklý. Odjezd.